A počkejte si i na další reportáže. Máme toho pro vás hodně, VIP zprávy právě začaly. Dobrý večer. A začneme velmi netradičním setkáním. Solo Jack Bako. Pokud vám tohle jméno nic neříká, můžu prozradit, že se jedná o jednoho z nejslavnějších afrických písničkářů a básníků. Pochází z pobřeží Slonoviny a snaží se ve světě najít pomoc pro lidi, kteří v Africe kvůli špatné péči lékařů přišli o zrak. Solo zavítal i k nám do České republiky. První červencový víkend byl ve znamení slavných svadeb. Asi největší pozornost poutala ta knížecí v Monaku. Naopak velmi skromný a nenápadný obřad se konal ve vesničce v jihozápadní Anglii. Ano, si tam řekli slavná britská modelka Kate Moss a hudebník Jamie Hance. Jeden z největších hudebních festivalů v Česku je tady. Program má nabitý nejznámějšími českými i zahraničními umělci od folku až po tvrdý rock. Jen během prvního dne dorazilo na Rock for People přes 15 000 lidí a vůbec jim nevadilo, že pršelo a foukal studený vítr. Hudbu i doprovodný program si užívali plnými doušky. Hotelový pokoj číslo 121. Za jeho dveřmi se skrývá velké překvapení. Naše reportérka Lucie Špaková vypátrala, co se za nimi děje. Jste zvědaví? Jedna velká rodina pohromadě při jednom divadelním představení. Na prknech, která znamenají svět, se sešli dva bratři, partnerka jednoho z nich, a to pod taktovkou jejich syna. Ti všichni ve hře prší. Podívejte se.